Přeji krásný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 19. května 2020 a vy uslyšíte bleskové zprávy ze studia Kladno. V první části se proletíme koronavirovým světem, poté se podíváme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové a v třetí části se zatočíme politickým kolotočem doktora Ivana Davida, a sice dvakrát. Tak tedy koronavirový svět. Nejdříve jukneme k nám domů, jak to vypadá u nás. Situace vyhlíží takto. Osob prokázaných nákazou je v České republice 8604. Samozřejmě, že až uslyšíte ty zprávy, tak se číslo mohlo klidně změnit, bohužel k horšímu. A úmrtí je u nás 301, tedy 301 občanů zemřelo, ať už na koronavir, anebo s ním. A v další části se podíváme do světa. Ve světě je potvrzených případů 4 801 943 a zemřelo 318 481 lidí. Nejvíce postižené jsou, tak jak to říkám v poslední době, Spojené státy americké, kde je 1 508 308 potvrzených případů a zemřelo 90 347 lidí. Druhé místo patří Rusku, kde je 290 678 potvrzených případů a zemřelo zde 2722 lidí. Na třetí místo se nám v uvozovkách vyšvihla Brazílie, kde je 255 368 potvrzených případů a zemřelo zde 16 853 občanů Brazílie. Je nutno podotknout, že v Brazílii je 210 milionů obyvatel. Na čtvrtém místě máme Velkou Británii, kde je 247 709 potvrzených případů a zemřelo zde 34 876 lidí. Dále Španělsko. Ve Španělsku je 231 606 potvrzených případů a zemřelo zde 27 709 lidí. Na šestém místě máme Itálii. Zde je 225 886 potvrzených případů a zemřelo zde 32 007 lidí. Za Itálií na sedmém místě je Francie, kde je 180 051 potvrzených případů a zemřelo zde 28 242 lidí. Na osmém místě je Německo. Zde je 176 551 potvrzených případů a zemřelo zde 8003 občané Německa. Dále zde máme Turecko. V Turecku je 150 593 potvrzených případů a zemřelo zde 4171 lidí. Na desátém místě je Irán, kde je 122 492 potvrzených případů a zemřelo zde 7057 lidí. Takže to je první desítka. Na jedenáctém místě máme Indii, pak je Peru a teprve na třináctém místě je Čína. Po Číně je Kanada, Saúdská Arábie, Belgie, Mexiko, Chile, Nizozemsko a tak dále, a tak dále. Z těch čísel, které jsem četla, tak nevyplývá, kolik se uzdravilo lidí. Je pravda, že číslo stoupá. Nicméně stále
se musíme uvědomit, že ty počty jsou skutečně vysoké a že se nejedná o žádnou chřipečku, tak jak mnozí dávají teď najevo, že vlastně to nic není. Ono to nic není, pokud to sami nechytí nebo nemají nikoho ve svém okolí, kdo by byl nakažen nebo zemřel. Takže asi tak. A já říkám, že kdo nekonspiruje v současné době, není Čech. Na druhou stranu je fakt, že lidé nevěří tomu, co slyší v médiích, protože vědí, že média neříkají pravdu mnohdy. Takže je to jako v té bajce o pasáčkovi. Tolikrát se lže, až pak nakonec přijde vlk a ovečky sežere. V druhé části bleskových zpráv se podíváme na svodku od Boženky Weitingerové, která je z 18.5.2020 z večerních hodin. Máme tady první zprávu. Jaký bude svět po pandemii? V každém případě bude muset být nastolen nový, v uvozovkách, po koronavirových světový řád. Příběh, který musí znát celý svět, jak v Donbasu umírají andělé. Veřejný politický činitel a bloger Luganské republiky Artyom začal zveřejňovat sérii článků o tragických úmrtích andělů, tedy dětí Donbasu. Noční vlci zorganizovali unikátní blahopřání pro veterána, který dobýval Berlín. Šlo o nevelkou kolonu z motocyklů, z části i z dob velké vlastenecké války, spolu s tankem T-34, legendární Kaťuší a symbolem vítězství legendární 45, tedy protitankovým dělem. Máme tady Ukrajinu. Proč Zelenský panikaří a zvyšuje sázky? Není to trochu brzy, aby v Zelenského týmu vyrukovali s tak silným politickým signálem? Ptá se ruský politolog a ředitel Centra politické konjunktury Alexej Česnakov. Okolí Zelenského přiznalo, že 5 let jednoho prezidentského období je příliš málo na splnění všech slibů. Interaktivní platforma ukrajinského ministerstva obrany ukázala neočekávaný výsledek ohledně vztahu obyvatelstva k účastníkům operace na východě země. Místo slov podpory lidé zasypali ministerstvo stížnostmi, výhradami a protesty. Interaktivní platforma byla pozastavená, stížnosti se k uším příslušných činovníků vůbec nedostaly, namísto toho byla napsána lživá zpráva. Nový fašismus. V Pobaltí se rozmohly útoky na bezbranné veterány. Nacionalismus v pobaltských zemích nabírá na síle. Smrtonosný plán. USA vyhubí lidstvo. Pokud ne koronavirem, tak vraždícím hmyzem. To není nějaká spiklenecká teorie nebo šíření paniky, nýbrž ověřená informace, o které je třeba vážně přemýšlet. Donbas a rusofobie. Zelenský pokračuje v Porošenkem započaté špinavé práci. Ukrajinský prezident Vladimír Zelenský opakuje agresivní kroky svého předchůdce Petra Porošenka. Erdoganovi útočné drony provádějí podivné údery a mladí vrazy ze Sýrie umírají v Libii. O podrobnostech informoval armádní zdroj. Příliš málo úmrtí, koronavirový útok USA proti Rusku. Informační válka Washingtonu proti Rusku neustává ani v podmínkách šíření smrtelné koronavirové infekce. Havarovalo letadlo kanadského vojenského letectva, je hlášen jeden mrtvý. Pilotážní skupina prováděla show v různých městech země, aby podpořila obyvatele v podmínkách pandemie. Ruské ministerstvo zdravotnictví informovalo o příplatcích pro lékaře pracující s pacienty s koronavirem. Příplatek je nezávislý na funkci či postavení zdravotníka.
Statisíce Číňanů šířili koronavirus po celém světě, tvrdí Trumpův poradce. Americký činitel obvinil čínské úřady z toho, že tajili informace o viru a zaštiťovali se Světovou zdravotnickou organizací. Byla zveřejněna podmínka návratu Moskvy k normálnímu rytmu. V hlavním městě ji není registrováno 142 824 případů infekce koronavirem a zemřelo 1580 osob. Vojenský tanker pod britskou vlajkou byl atakován piráty v Arabském moři. K incidentu došlo na jedné z nejdůležitějších obchodních cest pro přepravu ropy z Blízkého východu do Evropy. Zelenský truchlí kvůli tragickým momentům v životě krymských Tatarů. Dnes si na Ukrajině připomínají v uvozovkách oběti genocidy krymsko-tatarského národa. Je třeba zachraňovat ekonomiku. První evropská země otevírá hranice pro turisty. Podmínky jsou na Islandu však natolik přísné, že se dá těžko očekávat nějaký velký nával. Přes $30 ceny ropy překonaly měsíční rekord. Světové ceny ropy rostou v důsledku optimismu kolem náznaků obnovy poptávky. V uvozovkách mořský netvor A050 Čajka z Ruska vystrašil americké experty. Ekranoplán má být využíván pro ochranu severní mořské cesty a prohlídkování na Černém a Kaspickém moři. Na Ukrajině se zdvojnásobí počet chudých, říká UNICEF. Dalších 6 milionů lidí na Ukrajině se může dostat pod hranici bídy. Vězení za nenošení masky, jak úřady bojují s narušiteli karantény. Úřady jednotlivých zemí často nelítostně trestají své občany, aby zabránili šíření COVID-19. Ukrajině hrozí nová epidemie. Zatímco veškerá pozornost specialistů je soustředěna na koronavirus, jiné nemoci nikam nezmizely. Zemi hrozí epidemie tuberkulózy. Kyjev avizoval vytvoření platformy pro rozhovory o navrácení Krymu. Krymské úřady prý už zahájily rozhovory se v uvozovkách zahraničními partnery. Koronavirus odhalil farmaceutickou závislost USA na Indii a Číně, hlásí CNN. Kvůli nynějším problémům s řetězcem dodávek mohou USA a další země narazit na nedostatek léčiv. V Doněcké republice se vysmáli senzačnímu v uvozovkách odhalení Kyjeva, ze kterých měl vzniknout skandál. V Kyjevě s velkou slávou publikovali fotografie ruských pasů doněckých špiček. Pikantní na tom je, že se z jejich existencí nikdo netajil, natož aby se za ně někdo styděl. Tato informace je běžně dostupná. Těžce zkoušeným Dagestánem je teď celé Rusko. Putin svolal poradu o akutní situaci s koronavirem v republice. Podle výsledků porady a referátů, které zde zazněly, vydal Putin několik pokynů směřujících k poskytnutí naléhavé pomoci Dagestánu. Neonacisté jásají, skandální případ Stěrněnka má směšné pokračování. Proti nacistovi, který prokazatelně ubodal 3 lidi, nebylo vzneseno obvinění z vraždy, nýbrž z chuligánství.
Ukrajinci v průzkumu zhodnotili první rok prezidentství Vladimíra Zelenského. Zcela neočekávaně získal větší oblibu jeho někdejší předchůdce Leonid Kučma s 20% obliby, Zelenský má 16%, Kravčuk 13%, Porošenko 12%, Janukovič 9% a Juščenko 6%. Zelenský se distancoval od dohod normandského summitu, vyplývá to z prohlášení nejvyššího představitele Luganské republiky. Zločinnými příkazy nadále likviduje infrastrukturu Luganské republiky a vystavuje civilní obyvatelstvo smrtelnému nebezpečí. Na Ukrajině bude zahájena plážová sezóna. Toto prohlášení učinil dnes náměstek ministerstva zdravotnictví a hlavní hygienik země Viktor Ljaško. Otázku vracení Krymu nemá Zelenský jako prioritu, říká Džemilev. Dodal, že očekává, že Zelenský podpoří obyvatele Krymu určitými zákony. Islámské náboženské svátky se na Ukrajině stanou státními. Kromě toho v Kyjevě plánují výstavbu nové velké mešity, jejíž projekt se očekává od krymských Tatarů. V Oděse se zřítil památkově chráněný obytný dům postavený v roce 1890. Pod sutinami mohou být lidé, místní byli dotazováni, koho postrádají. Hůř než před Majdanem. Ministr hospodářství prohlásil, že bankovní systém Ukrajiny nefunguje. Igor Petraško přiznal, že bankovní systém na Ukrajině je nefunkční. USA vyzývají Rusko, aby vrátilo Krym Ukrajině. Vyzýváme Rusko, aby skončilo se svými starými tradicemi útlaku obyvatelstva Krymu, prohlásila dočasná pověřenkyně pro záležitosti USA na Ukrajině. Sebediagnostika přes internet byly zveřejněny neočekávané závěry vědců. Aplikace skutečně dokáží určit chorobu, ale zvyšují rizika jejich průběhu. Generální prokurátor USA obvinil firmu Apple ze spiknutí s Ruskem a Čínou. Americká společnost Apple byla obviněna ze spolupráce s nepřítelem. Světová zdravotnická organizace zveřejnila termíny druhé vlny koronaviru v Evropě. Regionální ředitel WHO v Evropě Hans Kluge informoval o tom, co ho nejvíce znepokojuje. V zimě se může vrátit pandemie koronaviru. Odmítnutí Švédska zavést karanténu se ukázalo jako neužitečné, píší Financial Times. Na rozdíl od dalších skandinávských zemí zavádělo Švédsko omezení pouze na úrovni doporučení. V USA informovali o úspěchu ve vývoji vakcíny proti koronaviru. Informuje o tom tisková služba klinicko-biotechnologické společnosti Moderna Inc. USA obvinili Světovou zdravotnickou organizaci z vysoké úmrtnosti na koronavirus. Americký ministr zdravotnictví Alex Azar přesunul odpovědnost za vysokou úmrtnost během pandemie koronaviru na WHO. V Izraeli vynalezli masku umožňující jíst a pít, aniž by jej člověk musel sundávat. Společnost plánuje zahájení výroby během několika měsíců. SBU vyšetřuje vlastizradu Leonida Kučmy a šéfa Zelenského prezidentské administrativy. Informoval o tom nacista a poslanec za Porošenkovu evropskou solidaritu Vladimír Vjatrovič. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze fotky od Boženky Weitingerové, které jsou ze zdroje rozvesna.eu. A nyní se zatočíme s doktorem Ivanem Davidem na
politickém kolotoči. Ta první otočka bude v Libyi. Pojďme se tedy podívat, co se děje v Libyi. Turci s podporou NATO prorazili na libyjské frontě. V Libyi hned tak mír nebude. O to už se postará Turecko s podporou větší části NATO, rozuměj USA a jejich evropských přikyvovačů. Minulý týden to na frontě kolem Tripolisu vypadalo na relativně brzký konec války. Libyjská národní armáda LNA, které velí polní maršál Khalifa Haftar, jehož do funkce ustanovil poslední legálně zvolený parlament, sevřela džihadistické milice v polokruhu kolem Tripolisu. Tvrdé rány dostával i expediční sbor turecké armády, který vyslal do Libye turecký prezident Recep Erdogan na pomoc islamistickým milicím, jejichž mluvčím je samozvaný v uvozovkách premiér Fajsaráč. Minulý týden si Turecko přivolalo na pomoc NATO. Generální tajemník aliance Jens Stoltenberg i přes nesouhlas vlád několika členských zemí NATO, zejména Řecka a Francie, vyhlásil podporu turecké armádě v Libyi. Zjevně nezůstalo jen u slovního prohlášení Stoltenberga. Zatím není známo, jak americké ozbrojené síly, které disponují většinou strategických zbraní a jsou v uvozovkách duší i většinou těla NATO, turecké armádě pomohly. Je předčasné spekulovat, zda odřízli od satelitů armády nesouhlasících členů NATO, nebo co vše se během víkendu událo. Faktem však je, že i přes blokádu prováděnou loděmi pod vlajkou Evropské unie v rámci operace Irini se tureckým lodím podařilo dovést do Libye mohutné armádní posily. Lodě Evropské unie byly do Středozemního moře vyslány, aby bránily vývozu zbraní do Libye, což zakázala Rada bezpečnosti OSN. Místo zastavování tureckých konvojů se zbraněmi se věnují nakládání migrantů na člunech u libyjských břehů a odvážejí je do Evropské unie. Příchod čerstvých tureckých vojáků s novou technikou a municí změnil situaci na frontě. Turci včera dobili strategickou leteckou základnu Al-Watiyah u hranic s Tunisem. Tato základna tvoří křižovatku cest poušti, z níž je možné kontrolovat velkou část západní Libye. Před měsícem ji po těžkých bojích dobila Haftárova armáda. LNA do místa nasadila protiletadlové systémy Pancír ruské výroby, s nimiž se Haftárovcům dařilo kontrolovat vzdušný prostor na západní Libye. Džihadistické milice, jejíž politickým mluvčím je Sarrajova vláda, označují sama sebe jako národní jednoty, se základnu měsíc pokoušeli dobít. Libyjci až do včerejška odolávali i mnoha útokům tureckých stíhaček a dronů. Podle zprávy libanonské agentury Al-Masdar včera základna po mohutném útoku turecké armády padla. Do rukou Turků se dostaly i soupravy Pancír. Agentury zatím nepřinesly přesné informace o tom, co vedlo k pádu strategického opěrného bodu LNA. Řecký server pronews.gr turecké ukořistění ruských protiletadlových komplexů považuje za špatnou zprávu i pro Řecko. V další části se podíváme na příspěvek doktora Ivana Davida o boji s fašismem. Boj s fašismem asi vyšel z módy. Teď je v kurzu boj s komunismem. Ve čtvrtek 14. května vydali prohlášení ministři zahraničí Česka, Slovenska, USA, Bulharska, Estonska, Maďarska, Lotyšska, Litvy, Rumunska a Polska k 75. výročí konce druhé světové války. Nejpodstatnější je ovšem sdělení, že květen 1945 nepřinesl svobodu do všech zemí Evropy, neboť přišla nadvláda komunismu. Železné sevření dalších podrobených států upevnil Sovětský svaz za použití ohromné vojenské síly, represí a ideologické nadvlády.
uvádí se v prohlášení. Ano, to jsou od starověku všeobecně užívané prostředky ovládnutí cizích zemí. Ani USA či koloniální mocnosti se nechovaly jinak, jenže o to tady nejde. Jde o další vlnu Drang nach Osten, tedy tažení na východ. Je zajímavé, že signatáři pocházejí většinou ze zemí, které spolupracovaly s fašisty a rekrutovaly se z nich celé armády táhnoucí na východ s Hitlerem nebo alespoň divize SS. Pro ně bylo tažení na východ příležitostí a fašistické Německo spojencem. V případě v vozovkách českého ministra zahraničních věcí jde však o opožděnou přihlášku do tohoto v uvozovkách elitního klubu. USA má mezi signatáři zvláštní postavení, neboť za války bylo spojencem sovětské ohromné vojenské síly. Nehledě na represi a ideologii, po válce však šlo o zničení oslabeného mocenského konkurenta, přesněji o to šlo už předtím, ale nejprve bylo nutné vyřadit Německo. Měli společně se Sovětským svazem krvácet co nejdéle, proto se s druhou frontou nespěchalo. Nejde o komunismus, ať už ve smyslu chimérické budoucí společnosti, nebo o označení režimu ve východní Evropě tak, jak ho zavedli američtí v uvozovkách sovětologové a po změnách režimu, ku podivu, zdomácnělo. Jde o hospodářské zájmy, kdy mají být potlačeny obchodní vztahy s Ruskou federací a co je ještě závažnější, jsme stále více přitlačováni k budoucí válce s Ruskem. Podobné iniciativy nás přibližují k sebezničení, proto má být Rusko úředně prohlášeno za zločince. O to, kdo je jak svobodný a ve vztahu k čemu, také nejde. To je důvod, proč tito výtečníci nechtějí Sovětskému svazu přiznat zásluhu, hlavní zásluhu na poražení hitlerovského Německa. Pokud bude výuka historie nahrazena televizní propagandou doplněnou o cenzuru nezávislých médií, mohlo by se to podařit. Ano, to hrozí. Nesprávné v uvozovkách názory jsou překážkou v kariéře, ale mohou se brzy stát důvodem ke ztrátě svobody, důsledku represe podpořené ideologií a ohromnou vojenskou silou. Minulý týden byl odvolán slovenský velvyslanec v Bělorusku Josef Migaš. Vlastně se vzdal svého postavení pro výstrahu. Zúčastnil se totiž slavnostní přehlídky v Minsku 75. výročí vítězství nad fašismem. To vítězství se mi začíná jevit jako nedokonalé. Vážení milí posluchači, a to byl poslední příspěvek od doktora Ivana Davida a zároveň i ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. My vám přejeme příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.